Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači. Zdravíme vás ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS. Od mikrofonu vás jako tradičně zdraví Vítek, který vás bude provázet cyklem pořadu Hovory u Chlábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Hosty dnešních Hovorů u Chlábosnice jsou exmuslimka Marta Albahari. Dobrý večer. A docent Martin Konvička, entomolog, vysokoškolský pedagog a místopředseda spolku 7. republika. Dobrý večer. My se omlouváme jenom za nepatrný hluk, který bude vznikat v pozadí, způsobený tím, že Martin je aktuálně v hospodě, kam se byl nucen uchýlit právě proto, aby jsme mohli zvolit tohle natáčení, takže máme takový trošku terénní zvuk, ale to nevadí. Marta Albahari, jak jsme zmínili, je ex-muslimka, které se podařilo nalézt v sobě odvahu a vzdor vyvázat se nejen z manželství s muslimem, ale také z muslimské komunity v České republice. Co všechno musela prožívat a jaké peklo následovalo po jejím odchodu, si můžete poslechnout na SVCS v pořadu odvysílaném 27. března tohoto roku 2017. Jakoby muslimské černé muře neměl být konec. Marta Albahari se aktuálně soudí o své dvě děti s jejím bývalým muslimským partnerem Nazi Albahrim. Situace se dále vyostřuje, česká justice v ústraní, bez účasti médií a bez zraku veřejnosti, tedy alespoň na té krajské úrovni soudů, jednoznačně servilně začíná stranit muslimskému rodiči, navzdory statistikám, které praví, že 87% případů dětí jsou přidělovány matkám. Marta Albahari spolu s Martinem Konvičkou, který je s postupem soudu také detailně obeznámený, nám vylíčí aktuální stav situace vývoj celé události. Marto, situace začala eskalovat během muslimských svátků zvaných Ramadán, kdy ti přišla první SMS zpráva. Od koho přišla a co v ní stálo? Tak Vítku, já bych to upřesnila. Nejednalo se tedy o muslimské svátky, jednalo se vlastně o konec měsíce května, začátkem června. Mně přicházely SMS zprávy od bývalého partnera s tím, že tedy chce děti na období Ramadánu. V této době jsem děti měla mít já, měla jsem se s nimi účastnit tedy vysvědčení našich plánovaných nějakých rekreačních cest v rámci stanování jako odměna pro syna, s tím, že tedy se stalo to, že otec si 15. června zažádal předběžným opatřením o svěření dětí do péče na ten týden, kdy byly ramadánové svátky, takzvaný Eid, aby tedy chlapce měl. Paní soudkyně toto předběžné opatření schválila během snad 12 hodin, kdy 16.6. už to bylo schválené. V pondělí následující týden, to znamená 19.6. jsem šla pro syny do školky. Ve školce na školkové zahradě na mě čekal v podstatě soudní vykonavatel, který mi předložil předběžné opatření, že jsem povinná ve středu, to znamená do 48 hodin, přidat děti otci, aby se účastnili vlastně islámských svátků, potažmo večerních modlitev v mešitě, které soudily do půlnoci. Toto paní soudkyně mi přišlo správné a relevantní a vůbec nereagovala na nějaké mé prosby, že teda si nepřijí, aby z mých synů byli muslimové. Jo, takže to bylo v podstatě v červnu. Ano, ty si to podala v poněkud ve zhuštěné formě, takže pokud bychom to měli rozebrat na drobné, jak se říká, trošku podrobně zanalyzovat tuto situaci. Ty jsi na tu SMS zprávu nereagovala, ještě se chvilku zastavíme. Chodili ti tedy i dříve SMS zprávy od tvého bývalého muslimského partnera zprávy výhružného charakteru, nebo šlo o jedinělou událost tohoto typu výhružného charakteru? My spolu převážně v poslední dobu moc nekomunikujeme. Pokud jsme spolu komunikovali v minulosti, ano, ty zprávy byly výhružné, že mi například vyřízne jazyk a takovéto věci. Za poslední rok opravdu ta komunikace byla fakticky nulová s tím, že tato zpráva přišla ojediněle, já jsem ji nebrala jako vážnou a nepředpokládala jsem, že by se něco takového mohlo stát, když ty děti v té době měly být fakticky v mé péči a otec měl mít pouze prázdninový styk. A najednou se stalo to, že mně přijde papír a já jsem povinna oproti 50 000 pokutě, případně odebrání dětí, otci děti předat. Ano, ano, k tomu všemu se dostaneme, kdy mi trošku odbíháš, pojďme chronologicky, abychom to nedělali posluchačům zmatek. Po přečtení té první SMS zprávy si to odsunula do pozadí, brala si to jako drobnou epizodu, která, jak si za chvilku povíme, nebude gradovat. Svěřila si se s tím třeba nikomu, nebo si to ponechala naprosto bez povšimnutí, řekněme. O této zprávě samozřejmě ví i můj právní zástupce, byla pouze jedna, kde konkrétně zmiňoval, že chce děti na Ramadán. Já jsem se rozhodla k tomu nevyjadřovat, protože otec proti mě používá jakoukoliv komunikaci u soudu, když já se v podstatě vyhradím jakýmkoliv způsobem vůči islámu, nebo jak takzvaně vzdělávání mých dětí, co se týče nějaké islámské
náboženské věrouky negativně, tak paní soudkyně to používá proti mně, jakoby, jelikož jsem jakoby dle jejich slov odpůrkyně islámu. Já jsem pouze matka, která chce, aby mé děti nebyly vychovávané jako muslimové a měly právo na normální život. Jo? Takže sdílela jsem to se svým otcem, se svým právním zástupcem, ale rozhodli jsme se dál na to nereagovat. Nebyl důvod. To znamená, ve čtvrtek 15. června 2017 byl podán návrh na předběžné opatření na předání dětí Nazi al-Bahrim. Z jakých okolností jsi se o tomto návrhu dozvěděla? Protože pokud to soud neschválí, tak se o tom člověk fakticky nemůže dozvědět. Nemá šanci se o tom dozvědět. Došlo teda k tomu, že já jsem, jak říkám, v pondělí 19.6. jsem šla pro děti do školky, jako každá jedna maminka ve 4 hodiny odpoledne. Na pozemku školky stál cizí pán u mých dětí, který mě následoval až k automobilu. U auta mi předložil tedy rozhodnutí paní soudkyně, která tento návrh, který byl podaný ve čtvrtek, hnedka v pátek ráno schválila. V pondělí už dostali toto rozhodnutí soud v Břeclavi, který ho vytisknul a naháněli mě ve školce, v mateřské školce na zahradě mezi dětmi. V podstatě ta situace nabrala rychlý spád a za pouhých 12 hodin poté, slyšíte dobře, 12 hodin poté, v pátek 16. června, už byl tento návrh na předběžné opatření schválený, což je naprosto nestandardní, nezvyklý čas, protože to schválení trvá obvykle minimálně týden. Jak si, Martine, vysvětluješ takovou rychlost schválení návrhu za 12 hodin v podstatě? Myslíš, že tam proběhla třeba i nějaká komunikace před podáním toho návrhu, kdy Nazi al-Bahri měl předem vyjednané, že dojde ke schválení za tak krátký čas, jeho určitá jistota nebo sebejistota z něčeho pramenila? Rozumím. Při známé rychlosti našich soudů, naší justice, je to samozřejmě velice překvapivé. No právě. Já si to vysvětluji jednoduchým způsobem. My víme, že Nazir al-Bahri není malá ryba, není to prostě nějaká mahometánská čudlička, ale je to poměrně dobře postavený jednak podnikatel a jednak, což je důležitější, je takzvaně zadrápnut u východočeských, pardubických a královéhradeckých soudů, protože už léta letoucí funguje jako soudní překladatel. A dokonce si vrabci na střeše, že ho popovídají o jeho přátelství s královéhradeckou soudkyní Ivanou Hrdličkovou, což je některé čtená posluchače to možná překvapí, ale je to první muslimská soudkyně v naší republice. Takže je třeba si uvědomit, že justice sice může být slepá a nestranná, ale přinejmenším velice citlivý a velice strategický post soudních překladů z arabštiny má ve značné části naší republiky pod palcem tenhleten, abych sebe neposlal nějaké trestní stíhání, tak to řeknu slušně, velmi pravděpodobný psychopat. Ale čertovém, zkrátka a dobře, týpek to měl obšlápnuto, týpek se pravděpodobně snažil, týpek věděl, co dělá a týpek jednal velice rychle. A já jsem měl tu čest nebo smůl, že jsem viděl text toho vlastně rozhodnutí, kterým toho soudního příkazu. Dokonce jsem to postoval na své stránky, na svůj Facebook před nějakým časem a v tom zdůvodnění to bylo naprosto jasné. Zlá česká matka brání hodnému syrskému otci vychovat dětičky v jeho krásné víře, která je přece v Česku legální, takže toho otce vlastně diskriminuje a je třeba ty dětičky před tou zlou českou matkou chránit, nebo tak nějak. Posluchači si to můžou najít, nebo mi můžou napsat. Je to skutečně naprosto šílené. Soudkyně, prezidentem jmenovaná a neodvolatelná soudkyně Pardubického soudu tady v podstatě nadřadila, řekněme, náboženské zájmy otce nad, řekněme, ochranu dětí a ochranu českých občanů. A já teda nevím, že bychom byli religiózní stát, že bychom byli islámský stát, kde ochrana jednoho náboženství má prostě přednost před úplně vším. Ale hold Pardubický soud je asi jiného názoru a je dobré, aby to posluchači věděli. Takže Marti, v pátek proběhlo to schválení předběžného opatření a hned ten týden už se to posílalo do tvého místa bydliště. V pondělí 19. června ten návrh na předběžné opatření úředníci města tvého bydliště přijali ve 12.30. Ty jsi šla potom do školky pro děti v pondělí v 15 hodin, tedy po pouhých 2 hodinách po přijetí toho návrhu na předběžné opatření ve městě tvého bydliště. Co se tam přihodilo na zahradě nebo v areálu té školky? Ty už jsi tady v podstatě načla, takže na základě jakého povolení
mohl tento úředník vstoupit třeba na pozemek školky a takové ty podružnosti, to už se neřeší. Vítku, to se pravděpodobně neřeší. Mě to jakoby osobně hrozně překvapilo, už to, že cizí muž se tedy pohybuje mezi dětmi. On se mě tedy vůbec nelegitimoval, pouze mi do ruky vrazil předběžné opatření s tím, že byl teda vyslán v rámci břeclavského soudu, že se jedná o úředníka soudu a že má za povinnost mě toto předat. Já jsem reagovala, proč mi to tedy neposlal poštou, když bylo pondělí, on, že poštou mi to pošlou z Pardubic. Tak toto tady chodí, já jsem to v životě nezažila, překvapilo mě to samotnou, že prostě je normální v Čechách takto nahánět matku na pozemku školky, když má adresa je známá, přebírá veškeré tiskopisy, dopisy uložené na poště od soudu, co mi chodí. A nezažila jsem to za ty roky, co se o ty děti soudím, že by mě takto někdo někde naháněl. Opravdu ne. Takže tam skutečně hrálo velmi výrazné hledisko ta časová rychlost, která tam probíhala. Tato úřední osoba ti tedy předala soudní předběžné opatření, že za dva dny, tedy ve středu 21. června, musíš předat děti Nazi Albahrimu. Kromě té neuvěřitelné rychlosti, se kterou proběhlo to schválení předběžného opatření, je tu pozoruhodná další věc, a to je forma doručení, přesně jak si na ní poukazovala, toho předběžného opatření, protože obvykle je doručení poštou doporučeně, ale tebe v podstatě nahá měli nějací úředníci po celém areálu školky. Byli tam i nějací svědci, když ti tento úředník předával to předběžné opatření, nebo jak to samotné předání probíhalo? V podstatě svědci toho, že tam ten člověk se pohyboval, jsou nejspíše paní ředitelka a učitelky mateřské školy. Tedy hlavní teda, co na tom jakoby je, nejen to, že mě to zarazilo samotné osobě, je to, že na tom předběžném opatření byla taková větička, že proti tomu opatření se v podstatě dá odvolat do 15 dnů. Ale v den, kdy jsem ho převzala, se bere za doručené a právoplatné. To znamená, že mám povinnost v podstatě, jak bych potvrdila tím, že jsem to převzala, že ty děti musím vydat. Ač bych je nevydala, tak se vystavuju odebrání dětí. A jelikož paní soudkyně jedná tak, jak jedná, tak já už opravdu mám takzvaně nůž na krku, kdy se bojím takzvaně říct ne, jo, já tady nesouhlasím, aby mé děti následovaly náboženství jménem islám a já nemám fakticky, jak se tomu zákonně bránit. Berme to tak, jo, když se zatím racionální člověk myslí, já tady vychovám děti, mají samé jedničky, jsou vzorní, slušní, upravení. A pak přijde tady paní soudkyně, která mě řekne, ty, vy jste špatná matka, vy jste odpůrkyně islámu, byť ona o tom vůbec nic neví, já jsem si to zažila, ne, ona u toho nebyla nikdy. A začne mi říkat, že islám je jako křesťanství a to člověk pak jako nestíhá vůbec u toho soudu ten svět, ve kterém žije. Takže jo, vzdělanost některých našich soudkyní je také pověstná, ale já bych chtěl ještě, jestli mohu dodat té rychlosti toho předávání. Ano. Ono je samozřejmě dobře známo, že když erár opravdu chce, tak umí být neuvěřitelně rychlý a výkonný. Já bych tady připomněl, že jo, historku vlastně teď už dva roky starou. V říjnu 2015, že ano, 17. jsme měli takovou tu legraci s prezidentem Zemanem na Albertově. Ano. A to bylo 17. listopadu. A 18. listopadu zhruba v poledne, a teď si prosím vás představte, že jo, jeden večer máte takovouhle fakt věc, která řekněme se nestává každý den v životě, takže to potřebujete, přijedete domů trochu později, vydáchnete se, vezmete si volno v práci a trošku se potřebujete prospat. A budí mě telefon, v podstatě někdy v dopoledních hodinách, skryté číslo, že volá policie České republiky a že by mi rádi něco přivezli domů, jestli jsem doma, že mi něco přivezou, jo. A tak jsem teda, že jo, řekl, že ano, sejdu na zazvonění dolů, tam čekal strážmistr, jaký měl titul, hodnost, představil se mi a předal mi to slavné obvinění. Bylo to tedy skutečně nějakých 12-15 hodin potom Albertově. Jo? A je to samozřejmě opět nestandardní postup, který se používá v případě, řekněme, zločinců, kteří mohou prchnout a kde ještě není nutné použít vazbu, ale kteří prostě se nezdržují v místě bydliště a podobně. Jo? Jinak by stačil samozřejmě opět doporučený dopis, protože pak se ta kauza táhla a táhne se dosud. Ale prostě když chtěl erár, tak říkajíc, vyslat signál, tak ho vyslal velice, velice zdatně. To je pro posluchače z řad daňových poplatníků, aby věděli, co si platí. Ano, že když se opravdu chce, tak ten soud dokáže pracovat velmi efektivně. Možná jsem zaznamenal kdesi jakou statistiku, že trvá 344 dní v roce 2016 v průměru k vyřešení jednoho případu. Myslím, že krajského soudu to bylo. Takže to jenom, abychom si dělali takový obrázek. Ale abychom tady nestratili tempo, protože my se k tobě potom vrátíme, Martine, v rámci obvinění, který musíš čelit a ty si absolvoval výslech na policii ohledně jednoho ideozločinu, kterého jsi se dopustil před několika lety. Ale podle
paragrafu 218, pokud se tedy vrátíme k těm dětem a k tomu předběžnému opatření, tak podle paragrafu 218 občanského soudního řádu se dříve stanovovalo 7 dní jako možnost odvolání proti předání dítěte do péče druhého rodiče v rámci toho předběžného opatření. Tahle možnost tedy z občanského soudního řádu zmizela a ty jsi se prostě, Marti, odvolat nemohla vůči tomu. Přesně tak, protože vlastně bylo pondělí odpoledne, než se píšu odvolání, který než se odešle, je středa ráno a ve středu ráno já jsem měla povinnost děti předat. Takže neexistovalo způsob, jak se tomu ubránit, kromě tedy nepředání dětí, a tomu bych se vystavila pokutě 50 tisíc potažmo odebrání dětí. Takže se dostáváme na tu plošinu, jestli z mých dětí nechat takzvaně udělat muslimy, anebo o ně přijít úplně. Tam jsem byla natlačena do takovéto situace a z této situace já se v podstatě jenom snažím nějak dostat ven. Je vidět, že advokátní kancelář, kterou si Nazi Al-Bahri najal za tuční obnos, v tom umí chodit. Můžeme prozradit název té advokátní kanceláře, která to předběžné opatření právnicky zpracovala? Je to v podstatě pan doktor Jaroslav Koláček se sídlem v Pardubicích, tedy u Zelené brány. Pro posluchače, paní soudkyně, se jmenuje paní doktorka Lucie Lubasová, oba jsou z Pardubic. Dále je důležité zdůraznit další pasáž, která stála v tom předběžném opatření, a to, že jelikož matka vystupuje proti islámu, tak by k dohodě rodičů nedošlo. Takže to je další postup, který v podstatě odbourává nebo eliminuje předem velmi účinně všechny odvolací procesy, které by mohly vzejít z tvé strany. Vy jsi musela tedy ve středu 21. června předat děti Nazi Al-Bahrimu na večerní oslavu Ramadánu nebo konce Ramadánu, který končil v neděli 25. června, tuším. Jak se s tím směřovaly děti, nebo kdy jsi jim tuto skutečnost musela oznámit? Tak ono to bylo hodně složité, protože pro mě tedy to taky bylo vypjatá situace, kdy já jsem se dozvěděla, bylo to pondělí, že v pátek tedy zde na Moravě končila škola už 23.6., takže bylo v plánu po vysvědčení s dětmi odjet stanovat. A musela jsem to oznámit nejstaršímu synovi, že tedy nic se nekoná, byť to bylo domluvené, a syn samozřejmě byl smutný, ale jelikož tedy bylo rozhodnutí soudu, které syn plně akceptuje, takže jsem dětem vysvětlila, že půjdou teda za tatínkem, že tam budou delší dobu a že se brzy vrátí. Samozřejmě v průběhu těch dní, co jsem se dozvěděla, tedy opět děti učil arabštinu, opět děti učil arabskou modlitbu, aby poté, co tedy půjdou s ním do mešity, mu neudělali ostudu a byli schopni tedy se pomodlit, byli schopni trošku arabsky komunikovat a aby se účastnili teda toho Eidu, což je sváteční den, kdy tedy se dětem dávají dárky, výměnou za to, že děti musí pronést takzvanou šahádu nebo základní prostě modlitbu v arabském jazyce. To, že si toto nepřijí, aby mé děti uměly, a to, že se mi pak vrátí a jsou schopni tady půl dne zpívat arabské písničky nebo modlitby, nikoho nezajímá a samozřejmě už to mám dost. Jak se s tím děti vypořádávali, nebo jak se k tomu stavěli, jak to prožívali emocionálně, psychicky, jak to na ně působilo, když museli k němu odcházet a potom, když přicházeli zpět? Tak samozřejmě je to všechno vyčerpávající, hlavně pro ty dva nejmenší. Ten starší se uzavřel do sebe, je vidět, že už si pěstuje nějaký psychický blok z toho, jak se přesouvá z prostředí A do prostředí B. A navíc při předposledním styku, tedy co se týkalo toho Ramadánu, otec chlapcům sděloval, že už se za mnou nevrátí, že už maminku nikdy neuvidí, tak to ty děti testoval jejich reakci. A starší syn tomu přihlížel, takže samozřejmě všechno je zaznamenáno na sociální správě. Na základě toho já jsem minulý dnech tedy dávala žádost o opět zákaz vycestování dětí, které bylo podáno jakoby na předběžné opatření. Teďka bych jsem zvědala, jak paní soudkyně rozhodne. Ano, ano, k tomu se ještě vrátíme, ale bychom se pohybovali v nějaké chronologické časové ose. Výbor práva dítěte při OSN stanovuje pojem v rámci výkladu nejlepšího zájmu dítěte. Jejich interpretační princip je založen na rozhodování soudů, které by měly rozhodovat podle té interpretace, která nejlépe chrání zájmy dítěte. A v případě, že tak nerozhodují soudy, dochází k porušení ústavního práva dítěte podle článku 3 Úmluvy o právech dítěte. Soud by se měl tedy řídit tím, co chtějí samotné děti, pokud jsou způsobilé samozřejmě svobodně bez nátlaku prohlásit, že k jednomu z rodičů nechtějí nebo chtějí. Přihlížel soud i k dětem samotným, dotazoval se jich, protože o ně tu jde přece v první řadě. Takže zajímalo soud a soudkyni Lucii Lubasovou, co chtějí samotné děti. Tak paní soudkyni toto jakoby nezajímá. Ona se vždycky zeptá pouze syna, protože naposledy s ním pohovor na jaře měla.
ale zeptala se ho tak jakoby chytře, zeptala se ho, jestli tatínka by chtěl vídat častěji, vídají ho jednou za 14 dnů na víkend. A syn řekl samozřejmě, že tatínka má rád a že by ho chtěl vidět častěji, což je ten problém. Ale paní soudkyně už se ho nezeptala, jestli chce být muslim nebo nechce, protože můj syn, kterému je ke dnešnímu dní 11 let, být muslimem nechce. Normálně jíme vepřové maso, účastní se všech venkovních aktivit, normálně jako české dítě. Ale paní soudkyně se ho nezeptala, jestli chce být muslim, což je velmi důležitá věc, protože ona řekne širší ty styk s otcem, ale už si neuvědomuje, že tím širším stykem ona ty děti omezuje v podstatě na základních právech. Kdy moji synové nosí třeba, ty to řeknu ošklivě, obyčejné kraťasy nad kolena, ale jako muslim ty kraťasy nemůže mít nad kolena, ale musí být pod kolena. To znamená, že venku je 40 stupňů, děti jsou zahalené, byť se jedná teda o chlapce, nemůžou v podstatě jíst, pít, když je ramadán, protože už loni se to stalo, že se teda snažil syna, aby držel půst. Takže já nevidím nic správného na hladovění dospívajícího chlapce, potažmo teda těch malých 4,5letých dvojčátek. Nevidím. A jestli paní soudkyně vidí něco správného na takovém styku, kdy ty děti sedí do půlnoci v mešitě, pozorují starší muslimské muže, jak si povídají v arabštině, stejně jim ty děti nerozumí, co na tom je dobrého pro ty děcka, aby nebyly se mnou a nejradši stanovat. Rozumíme si. Ano, ano, rozumíme. Takže paní soudkyni Luci Lubasovou nezajímá, co chtějí samotné děti, ale její jediná starost je evidentně vyhovět velmi servilně návrhům Nazi Albahriho. Třeba, že máš natočeno, jak děti brečí a vůbec k němu nechtějí. Martine, jedním ze specifik oslav Ramadánu je skutečnost, že děti zůstávají vzhůru do půl jedné v noci, jak tu Marta zmínila, při modlitbách v mešitě, což je jistě velmi výchovná metoda, velmi výchovný prvek pro děti ve věku 10-11 let zhruba. Jak probíhá taková oslava v rámci Ramadánu, kdybychom to měli zaměřit přímo na děti? Vítku, to je opravdu spíš otázka na Martu nebo na někoho, kdo si tím prošel. Já bych tady ale řekl jednu dost zásadní věc, kterou si právě možná i různí naši vnější pozorovatelé pletou, nebo z čeho vychází ten omyl. Malé děti, které jsou vzhůru do 12 do 1 hodiny, vidíme i v nemuslimských jižních zemích. Je to naprosto běžný jev, že jo, v Řecku, ve Španělsku, v Itálii, na jihu v létě. A možná, nebo skoro určitě to našim jaksi návštěvníkům, prázdninovým, může připadat a připadat dobrý, že jo, děti pobíhají po těch zahradních restauracích, ti rodiče se tam nějak veselí, není na tom vlastně nic špatného, ale to je pro Boha něco úplně jiného, než ten Ramadán. No, už z toho něco jiného, už v tom smyslu, že zároveň ve všech těch jižních zemích je siesta, kdy ti děti i dospělí si chodí po obědě, že jo, na pár hodin zdřímnout. Ale hlavně to je něco jiného v tom, že oni tam ty děti prostě v létě nechají pobíhat, sami jsou venku, že jo, v ulicích, ale ty děti se tam baví, že jo, jsou tam holčičky, chlapečci, míchají se tam děti dospělí, polodospělí a nemá to nějaký, jako řekněme, ideologický výchovný smysl. Smyslem není prostě těm dětem ani těm dospělým mít hlavu, tak říkajíc. Když to u toho Ramadánu, tam je jednoznačně smysl těm lidem mít hlavu, že jo, protože a co tam jde? Přes den se nejí, nepije, ideálně ani nekouří, ideálně ani nesouloží, to by Marta možná věděla tomu více. Načež večer se všichni jako sejdou a nějak prostě pojídají. Ale Martine, že do toho skočím, je důležité tedy upozornit posluchače na to, že oni se sedou pouze muži zvlášť a ženy zvlášť. No jistě, jistě, samozřejmě to jsem a to, co tam dělají, to asi ženy klevetí a muži vedou drby, ale podstatná věc, co má ten Mahometán přes ten den, když nejí, nepije, nekouří a většinou ani nepracuje, co má jako dělat? A tam je ta důležitá věc, že on by si měl přes ten Ramadán přečíst, jako ideální věřící by si přes ten Ramadán měl přečíst celý Korán. Jo? Jako během těch dnů, když nejí a nepije. Tak prosím vás pěkně, zkuste si to jako nasimulovat a číst nějakou fakt hloupou, opakující se nesmyslnou knížku několik dní ohladu a odjízdní, ideálně ještě ve vedru. Jo. To prostě není svátek, jak tomu rozumíme my, ale to je takové jako jednou za rok si dáme takovou ideologickou masírku, abychom teda nezapomněli, jak jsme ideologicky zmasírováni. A i děti, že jo. Děti budou se vykládat ty verše z toho Koránu a tak, jo. Takže tohle to prostě není svátek, jak si ho můžeme my představovat. Prostě fakt ne. Je to
spíš takové jako měsíc trvající politické školení mužstva. To je velmi vhodné, že tu poukazuješ na ty emoční stavy, které ten člověk musí prožívat v rámci toho svátku Ramadánu. Poukazuješ na ty záležitosti spojené právě s tou psychikou i emocemi, jak se člověk cítí a tak dále, protože mnohdy se to abstraktivizuje a nepoukazuje se právě na tyhle ty důležité věci. Ale zkusme se ještě naskok vrátit k předchozím soudním stáním, Marti, ve sporu o děti. Jaká panovala atmosféra? Protože to jedno stání trvalo 2,5 hodiny, ale hodinu a půl místo hodnocení nějakých rodičovských kvalit, způsobilosti, výchovy a tak dále, tak tě, Marto, soudkyně doktorka Lucie Lubasová, krajská soudkyně v Pardubicích, zpovídala za to, proč vystupuješ proti islámu. Takže naprosto spolitizovaný soud. Jak to probíhalo? Můžeš vylíčit aspoň část toho průběhu? Tady kromě toho, že proti mě byly používány různé screeny z mé facebookové stránky, mé výroky v médiích, mé účinkování v televizi, bylo proti mě v podstatě tam vznášeno obvinění s samotnou paní soudkyní, že vyzývám vlastně k nějaké jakoby nenávisti. Načež já jsem tedy paní soudkyni docela rázně jakoby upozornila na to, že jsem za nic takového v podstatě obviněná ani odsouzená nebyla. Tudíž z jejich úst jakoby nestranné soudkyně mě to hodně zarazilo. Zpovídala mě, zajímalo jí, jestli jsem pálila Korán, ano či ne. A na to jsem reagovala, že se to nejedná tedy o předmět tohoto soudu, že pokud bych spáchala trestný čin, ať se na mě obrátí policie. Paní soudkyně opravdu řešila věci, které se nemají nic společného s výchovou mých dětí, které ona neměla právo jakoby říct něco negativního, jak sama uznala, že jsem dobrá matka, že děti jsou dobře vychované, ale jelikož jsem odpůrkyně islámu, tak to bude dále řešit. Já nevidím, můžeš, Martino, povídej. Vítku, víš, mi to připomíná, nebo abychom si uvědomili, co se tady děje. To náboženství je samozřejmě zároveň politické. Je to prostě politické přesvědčení, nejen náboženské. A převeďme si to do našich normálních západních reálií. To je prostě takové, jako kdyby se dva rodiče přeli o děti. A jeden byl příznivcem socanů a jeden ODS. A soudkyně by byla ODSačka a toho socialistického rodiče by u toho soudu prostě sjížděla za to, že chodí na socialistické schůze a nosí placku se Sobotkou nebo něco prostě takového. Něco prostě, co do rodinného sporu podle mého skromného soudu absolutně nepatří. To je prostě šílená, jako opravdu, vážení posluchači, představte si tohle, jo? A protože mně samozřejmě nehrozí tak jako Martě, že by mohl vypásnout nějaké pohrdání soudem nebo co, tak já tady opravdu říkám, ta doktorka Lubasová nemá pozici soudce, co dělat. Já ji neznám, já vlastně ani nevím, jak vypadá, já nevím, zda má děti, já nevím, co v životě dokázala, ale nemohu připomenout momentálně hodně diskutovaný případ Polska, kde se vlastně vláda snaží utnout tuhletu strašlivou zůvěřilost takzvaně nezávislé justice. Osoba jako soudkyně Lubasová prostě není hodná vést vesnickou poštu, natož rozhodovat o osudech lidí. Takže u toho soudu v podstatě vyšlo najevo, že si Marto výborný rodič, syn, premiant, jeden z nejlepších na škole samé jedničky, ale protože si odpůrkyně islámu, soudkyně Lucie Lubasová musela zvážit další postup. Jak tam probíhala ta konfrontace, kdy si soudkyni Lucii Lubasovou dotazovala, jestli ví, co je sunita, jaký je jeho vzor a tak dále s poukazem právě na Nazi Al-Bahriho? Paní soudkyně mi vždycky na toto odmítla odpovědět, ona pouze neustále omílala, že islám a křesťanství jsou v podstatě zajedno. Ona, paní soudkyně, do dnešního dne nejspíš vůbec netuší, co je to šíta sunita. A otec sám u soudu prohlásil, ano, já jsem muslim, jsem sunický muslim. Načiž já jsem tedy reagovala, že se odvolám na své předchozí v podstatě výroky, kdy nesouhlasím, aby z mých dětí byly muslimové, natož vůbec ne sunité, kteří v podstatě mají jako dokonalý vzor proroka Mohamada, který v podstatě souložil 9letou holčičku, vraždil a zabíjel za účelem šíření víry. Já vidím na svém 11letém synovi, jak se vrací svými hlavou, teď to říkám ošklivě, ale vrací se svými tou hlavou. Ten kluk je nervózní, uzavřený. Já nepotřebuji, aby z mého syna byl vychován další atentátník nebo psychopat, jenom protože paní soudkyně ty děti ohrožuje tím, že je nechává v podstatě vždycky proběhnout dvoudenní pobyt v Pardubicích, kde jim je vymýván mozek v Královéhradecké mešitě, že mají být muslimové, že maminka je špatná, že prasátko se nejí, že mají prostě bouchat hlavou o zem a mají se chovat tak, jak jim víra káže. Moje děti jsou ateisté a tak budou vychovávaní. Já jsem opravdu rozčílená, když to řeknu slušně, tím, co se u nás jakoby děje.
Takže místo o dětech se ten soud zvrhl skoro na islámský soud, kde jste se 90 minut bavili o islámu, o Koránu a tak dále, místo o dětech, o kvalitách výchovy a tak dále. Že do toho skočím. Paní soudkyně vůbec nereagovala, když jsem jí citovala suru Kráva, což je sura číslo 2 v Koránu. A tam je, cituji, a zabíjejte je všude, kdykoliv je dostihnete. Je tam o odpůrcích islámu, o odpadlících, konkrétně lidi jako já, kteří se islámu zřekli, mají muslimové povinnost pronásledovat a zabíjet. Mě bylo v Pardubicích vyhrožováno, z toho důvodu jsem v podstatě 200 km od domova. Není to příjemné a paní soudkyni to furt není dost, já už nechápu, co mám víc udělat. Takže Marta byla popotahovaná za prezentaci vlastního názoru v rámci doktríny, jejíž peklo si na vlastní kůži prožila. Proč myslíš, Martine, že islám českou justicí takto podivně ochraňovaný, privilegovaný jako něco téměř posvátného, nejen mezi justicí, ale mezi většinou elitních skupin establishmentu, to bázlivé obcházení po špičkách. Proč si myslíš, že jsou elitní skupiny tak zcepenila nebo zhypnotizované, když se řekne islám? Já bych to omezil teď na tu justici, protože proč to dělá establishment, to je na hrozně dlouhou debatu, ke které se vyjadřil posledně Petr Hampl, ke které se já vyjadřuju prakticky neustále, ale. Abych odpověděl tak jako jednoduše, zbabělost, hloupost a řekněme emoční zranění, jo? Alias úchylnost. Prostě uvědomme si to, co říkám pořád. Spousta lidí v těch elitních postech byla tím systémem, který tady jsme si nastavili, ten systém, který jsme si nastavili, funguje tak, že do těch elitních postů se dostávají lidé zbabělí, lidé hloupí a lidé křiví. A já mám vážné obavy, že v té justici to bude jako ještě horší. Představte si prostě ty absolventy práv. Když jste statečný a řekněme rovný a chytrý, zkusíte to v advokacii. Když jste zlý, chytrý a křivý, zkusíte to jaksi v prokuratuře. A když jste prostě hloupý, ale umíte se slušně chovat, tak je velice možné, že se stanete soudcem. Pro boha ne všichni. Já si rozhodně nemohu stěžovat na soudce ve svém budějovickém případu a nerad bych, aby to takhle nějak zaznělo. Ale zkrátka dobře, uvědomme si, že my máme v téhle republice muslimskou soudkyni, která se s tím normálně chlubí a která s tím chodí, teď to není Lubasová, to je její kolegyně Hrdličková, dělá o tom přednášky a podobně a nikomu to prostě nepřijde divné. Nikomu nepřijde divné, že tady máme v soudcovském stavu osobu, která se vlastně hlásí k ideologii, jež praví, od jedna, žádné jiné právo než muslimské, nebo muslimské právo je nadřazeno nemuslimskému. Všechny ostatní body jsou jako nesmyslné, takže máme v soudcovském stavu člověka, jemuž jeho víra, jak si zakazuje být dobrým sekulárním soudcem, jo? A nikomu to nepřijde divné. Ale proč jsou tím tak uhranutí? Zopakuju, hloupost, zbabělost, křivost. U soudkyně Lucie Lubasové, pokud to můžeme zmínit, nastala situace, kdy prokazatelně vynášela informace ze spisu v průběhu policejního vyšetřování, což se samozřejmě nesmí. Do těch spisů se může nahlížet, až když je člověk obviněný nebo když je zahájeno trestní řízení. Jak jsi se to, Marto, dozvěděla, že se tak stalo? Tak Vítku, já bych především jakoby ráda obhájila tebe. Nejsem si jistá, jestli to byla paní soudkyně, nebo to bylo vinou policie. Každopádně probíhaly určité výslechy k trestnímu řízení na pozadí, které bylo to trestní řízení bylo vedené proti mému bývalému partnerovi, tedy panu inženýrovi Nazihovi Albahrim, s tím, že tedy on se dopustil několika trestných činů, které byly nakonec vyhodnoceny jako přestupek. Policie vyslýchala mimo jiné, tedy krom mého syna, teda nebo co měla, ještě syna. Vlastně z prvního manželství, které pan inženýr Nazih Albahrim má. A tento výslech byl veden tak, že chlapci bylo sděleno, že otec se o výslechu nedozví, že se jedná tedy o materiál policie a následně policie tento výslech poskytla soudu do spisu, ke kterému otec má přístup. Takže v podstatě se stalo to, že byl ohrožen v podstatě 14-letý chlapec, který nevědomky se vší vírou v policii šel vypovídat proti vlastnímu otci, šel vypovídat o plánech na únos dětí, v podstatě o tom, že otec teda drží nějakou zbraň střelnou. Nechtěla bych to možná říkat ty detaily, protože se nejedná o mé dítě a mám určitou důvěru té ženě, jejíž dítě to je. Ano.
Každopádně ten chlapec byl ohrožen, chlapec za poslední 2 měsíce absolvoval v podstatě pobyt v určitém zařízení, aby nemusel otce vidět. V podstatě kluk se radši nechá zavřít do blázince, než aby přišel do kontaktu s tatínkem. Taky se jednalo o kluka, který měl ve 4. třídě samé jedničky. Dneska je to osmák, který propadá, je mu špatně, zvrací, když vidí otce. A byť jsem na toto poukazovala u soudu, že si nepřijí, aby takto zničil i mé děti, protože toho chlapečka jsem znala v podstatě od 11 let, znám toho staršího. A je to pro mě až děsivé, jak on má sílu působit těm dětem na psychiku. Paní soudkyně není ochotná ochránit moje děti. Takže stane se to, že můžete jít k výslechu, můžete u policie vypovědět důvěrné informace, policie tento výslech celý spis poskytne soudkyni a soudkyně ho nechá volně přístupný otci v podstatě člověku, proti kterému je vedeno trestní řízení na policii České republiky. Takže zde se jedná o pochybení buď soudu, nebo případně policie. Každopádně je zarážející, že zde jsou ohroženy fakticky životy a budoucnost minimálně 4 dětí a 2 žen, potažmo mě a první ženy. Takže... Ano, Martine, ještě. Já tady, že jo, já celou tu situaci sleduju samozřejmě někdy na dálku a jsem rád, že se k tomuhle Marta vrátila, protože ona často popisuje, v jakém zdevastovaném doslova stavu se ti kluci, zejména ten starší, ten 9letý, že jo, nebo 11letý, pardon, vracejí z těch 2denních pobytů u tatínka, že? Zároveň teda pak víme, co povídají u těch soudů a tak. A Marta vlastně teprve nedávno, tak nějak jako v hovoru mezi řečí zmínila, já je začnu ovlivňovat taky. Jo? Tohle jako říkám hrozně moc, jako aby jsme si uvědomili, jak se tady hraje. Jo? Hrozně moc lidí jako Martě nefandí, že jo? Říká, může si za to sama a tak dál. Ale ona přece jenom pořád v tom Nazírovi vidí, a to je naprosto správné, že jo? Ať chce nebo nechce tátu svých dětí a nepoštvává, nepřipravuje, neříká jim, co mají dělat putře sociálky. Marta, neříkej to ty, a já vím, že to tak je, zatímco on to dělá neustále. Jo? Máme tady prostě hajzlíka, někoho, kdo pořád ještě, vlastně v podstatě do posledních týdnů se snažil nějakým způsobem hrát fair. Předtím asi měsícem, když teda zmínila, já už fair nehraju, tak říkám, no konečně ti to došlo, protože tohle je skutečně hra o životy a o nic jiného. A znovu bych ještě připomněl jednu nebo dvě dost zásadní věci. Za prvé, posluchači, zkuste si najít ten úplně prvotní, někde najdete to určitě, Martin příběh, ze kterého prostě vyplyne, že tohle není obyčejný muslim, tohle je prostě muslim turbo a víc tomu nedodám. A ta druhá věc, je to pár dnů, co mě kontaktoval ex-muslim Lukáš Hoťan po dlouhé době a říká mi, zkusím ocitovat, všimni si, jak se všichni muslimové vrhají na Martu, jak ji cíleně trápí, aby z ní udělali odstrašující případ pro potenciální další. Ostatní ženy, které by chtěly odejít. Ano. Přesně tak. Takže tohle to jako není příběh jedné hloupé holky, která si nechala v mladém věku udělat 3 děti od Arabáče, promiň Marti, že to tak říkám, ale tohle je skutečně ten bod, na kterém se jako rozhoduje. Protože to, co my si tady teď povídáme, tak vsaďte se, že to poslouchají všechny, nebo možná neposlouchají, ale rádi by poslouchali všechny ty zašátkované české konvertitky, mladé i staré, které tady máme. Protože jestli to Marta udrží, jestli se prostě nám všem společně podaří přesvědčit soudy, veřejnost, já nevím koho, že tohle je prostě důležitá záležitost, tak se může spustit ta lavina a ten domácí islám může skončit. Jestli to neudrží, dej bože, tak odtud už vede prostě přímá cesta do pekel, ve kterých se nachází Švédsko, Francie a podobně. Takže abychom se vrátili k tomu soudu. Byla tedy vynesena výpověď na policii nebo výpovědi dětí a to bylo předáno Nazi al-Bahrimu. On mohl do těch spisů nahlížet. Pozadě nevíme, jestli to byl ještě někdo jiný, kdo tak mohl učinit. Ale Nazi al-Bahri najednou věděl, co v těch spisech bylo. Znal tvou kompletní výpověď i výpovědi dětí. Proti tobě bylo ještě před pálením Koránu 19. února 2017 vedeno trestní oznámení za šíření nenávisti, Marti. Tady tě policie zastrašovala u výslechu státní zástupce, aby ses přiznala k něčemu, co si neudělala, že dostaneš 2 měsíce podmínku a potom už tě nechají být. Stupňovalo se to nějak, nebo v jaké fázi je tohle trestní oznámení teď? Stupňovalo, v podstatě já do dnešního dne nevím, v jaké fázi to je. Policie už mě dále nekontaktovala, nejspíše to odložili a dále se tím nezabývají. Pokud na mě v budoucnu nebo aktuálně je vedené nějaké další trestní řízení, nejsem o tom obeznámena, takže v podstatě já fakticky tedy říkám všude pravdu.
pravdu, pokud něco udělám, dělám to s čistým svědomím a vědomím toho, že to může přijít a k dnešnímu dni tedy toto se dál neřeší. Nejspíše policie tedy sledala, že není důvodné mě stíhat a případ odložila. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, který vás provází Vítek a hosty dnešních hovorů u Klábosnice jsou exmuslimka Marta Albahry a docent Martin Konvička, entomolog, vysokoškolský pedagog a místopředseda spolku Sedmá republika. My si zahrajeme písničku a po 4 minutách se tu vrátíme a budeme řešit další aspekty tohoto soudu o děti s bývalým muslimským partnerem Nazih Albahrym Marty, který se snaží s dětmi vycestovat. On to dokonce i deklaroval naprosto jasně, je to v soudním spise, snaží se s nimi vycestovat do Sýrie, tuším, že to bylo, že Marti, do Sýrie. Ráda bych opravila, snaží se s nimi vycestovat tedy do Egypta, ale jak všichni víme, Egypt nemá v podstatě podepsanou Haagskou úmluvu o vydávání dětí, to znamená, že pro mé děti vede cesta pouze tam. Ano. V případě, že se dostanou do Egypta, je velmi jednoduché děti odvést do Kataru, do Saudské Arábie, kde má tedy kontakty, do Líbie, tamkoliv jinam, kde já už děti nikdy nenajdu. A právě tomu se budeme věnovat po písničce, takže zůstaňte s námi. Po 4 minutách zhruba jsme tu opět zpátky. Hezký večer. Tak máme po písničce, takže se tu vracíme opět zpátky. Vítejte při poslechu Svobodného vysílače Studia Tapin Radio, kterým vás provází Vítek. Hosty dnešních hovorů u Klábosnice je exmuslimka Marta Albahry. Dobrý večer. A docent Martin Konvička, entomolog, vysokoškolský pedagog a místopředseda spolku Sedmá republika. Ahoj. V rámci víkendu, Marto, od pátku do neděle, každých 14 dní, si musela dávat děti Nazih Albahrymu. A v této souvislosti se vydejme ještě zpět do května tohoto roku, kdy proběhly znalecké posudky. Protože, jak jsme zmínili, on děti mýval každých 14 dní od pátku do neděle a v neděli měl děti vracet. Ovšem, stalo se jednou, že je nevrátil. Proč? Nebo co se tam odehrálo? Stalo se to tedy právě pár dní před znaleckým posudkem, kdy si děti vzal v pátek, děti měl vrátit v neděli, tuším, že to bylo 7. května. A děti nevrátil v neděli 7. května, nechal si až do úterka 9. května. Bylo mu celkem jedno, že soudní rozhodnutí je úplně jiné. A chtěl děti tedy ovlivnit před, jak jsme už zmínili, znaleckým posudkem. To znamená, že si děti nechal od pátku do úterý 9. května a následně s dětmi tedy absolvoval znalecký posudek. Což mě tedy přišlo trošku nefér, protože se jedná tedy o nějaké ovlivňování dětí před znaleckým posudkem. Hlavně měl děti vrátit hnedka po skončení znaleckého posudku, stalo se tak bohužel až večer, kdy mě tedy děti přivezl a následující ten brzy ráno jsem měla znalecký posudek s dětmi já. Takže děti už byly ovlivněné vlastně po 4 dnech u otce, kdy on samozřejmě věnoval veškerou péči jako akvacentra, výlety a další věci. Jasně. Děti takzvaně zblbnul, jo, takže z mého pohledu znalecký posudek, který půl na půl, jelikož pan doktor Nosek je výborný tedy znalec, takže si jakoby nechám se překvapit, co v tom znaleckém posudku je, do dnešního dne ho tedy nemám. Byl už vypracován, byl už předán soudu, a kopie, pokud vím, by měla být zaslaná mně, což je mé zákonné právo, do dnešního dne mi nebyl doručen soudem ani znalcem. Tedy on ty děti měl vrátit po znaleckém posudku ve 12:30 zhruba a vrátili až v 17 hodin. On je měl vrátit už v neděli a já jsem měla být ochotná, což jsem samozřejmě byla, je dovést ke znalci, aby s nimi ten znalecký posudek absolvoval. Bohužel tedy otec jednal nejlépe jakoby ve své víře a ve svém přesvědčení, že děti teda nemá důvod vracet mamince v neděli, takže si je nechal až do úterka. Takže to bylo flagrantní porušení toho soudního nařízení mimochodem. A ta situace, pokud se tedy vrátíme ohledně toho předběžného opatření, se tedy opakuje každý měsíc. V červenci to bylo od 12. do 22. července a za neuposlechnutí příkazu, jak jsi zmínila, by ti hrozila buď pokuta 50 000 nebo odebrání těch dětí. Ano. Jak probíhalo to předávání dětí 12. července? Snáší to děti statečně? Přebíhání probíhalo docela za vyhrocené nějaké situace, kdy teda synové už den předem odmítali tedy jet k otci, konkrétně v den předání začali hodinu před předáním plakat, když už teda jim docházelo, že už se začínám oblíkat a připravovat, tak začali brečet s tím, že tatínek jim říkal, že už se za maminkou tedy nevrátí, sděloval jim, že tedy budou bydlet bez země, starší syn teda mi to potvrdil, protože toho byl svědkem, takže staršího syna jsem poučila, že by je opravdu unesl, jak se má zachovat, snažila jsem se mu tedy dát sebou určitý obnos peněz, kdyby se opravdu něco takového stalo, aby se dostala k nějakému kontaktu, k nějakému nestrannému připojení internetovému, by dokázal mě dát zprávu, kde jsou, kde se nachází, takže kluk je plně poučen a v anglickém jazyce, prostě ve všem, co zvládá, aby se dokázal nějak třeba po 2 týdnech skontaktovat se mnou.
Když se ještě tady vrátíme k tomu, protože to už si tady zmínila v první polovině pořadu, ty jsi také podala návrh na zákaz vycestování dětí v pondělí 17. července 2017. Jaké nebezpečí reálně hrozí, že jsi se rozhodla podniknout takovýto krok? To nebezpečí fakticky hrozí už nějakého od roku 2014, kdy já jsem v roce 2015 byla kontaktovaná tedy státním zastupitelstvím. Bylo mi sděleno, že otec se pokusil padělat cestovní doklady v roce 2014, což já jsem nevěděla, mě to policie oznámila až rok poté, že vedou nějaké vyšetřování na základě nějakých odposlechů z mešity v Hradci Králové. Od toho roku vlastně on se snažil aj jakoby prvorozenému synovi, kterého má z prvního manželství, vysvětloval, že pro děti je nejlepší výchova v Sýrii, že se budou muset přesunout do Sýrie. Mému synovi vysvětloval, že pojedou nejdřív do Líbie, pak do Tuniska, snažil se to kluka oblbnout, prostě, že vycestují. V podstatě v krátkém období zpětně otec z účtu vybral něco přes 13 milionů korun na majetku, který on by měl mít vedený na sebe. Už jsou poznámky o spornosti, to znamená a značí, že otec se snaží rozprodat majetky, takzvaně pálit mosty. Jelikož to bylo obrovské riziko tedy unosu mých dětí, tak nejen, že jsem poučila syna, ale zablokovala jsem i cestovní pasy okamžitě. A příkazem paní soudkyně tedy mám vydávat cestovní doklady otci, protože ona mu teritoriálně neomezila v podstatě působiště, kde může s dětmi trávit čas. Ano. To znamená, že když on si teďka 10. srpna mám opět děti předat. Když on si 10. srpna děti vezme a vycestuje s nimi mimo Evropskou unii, někam do Saudské Arábie, kamkoliv, má dostatečný obnos finanční, už se sem v životě nevrátí a já v životě neuvidím své děti. Co si pak na takovéto soudkyně vezmu? On tedy řekl dětem, že se za maminkou nevrátí, že budou bydlet jenom s ním, to za prvé, a za druhé v tom předběžném opatření výslovně oznamuje, že chce s dětmi vycestovat v srpnu. Ale. Když si spojíme tyto dvě věci dohromady, že se za maminkou nevrátí a že chce s nimi vycestovat, s dětmi vycestovat v srpnu, to zní naprosto šíleně. Kde má Nazif Albahry zázemí? Kam s nimi měl v plánu vycestovat? Donesli se k tobě nějaké informace, kromě tedy toho Egypta? V podstatě to mělo být do Egypta. V podstatě loni prezentoval u soudu přímo paní soudkyni, rukám ukázal letenky na nějakou dovolenou v Egyptě. Tyto letenky a tato dovolená mi jako matce nikdy nebyly ukázány, nebylo mi to sděleno předem. A v podstatě loni jsem se obávala stejné situace, letos je to povolené paní soudkyni, kdy otec to teda oznámil soudu, že má v plánu v srpnu s dětmi cestovat. Ona mě upozornila pod pokutou případně odebráním dětí, že otci děti musím vydat, předat mu i cestovní doklady a všecko. A otec nemá teritoriálně omezený styk, takže když on je prostě teď řeknu ošklivě, ale zbalí 10. srpna, tak s nimi vycestuje a jenom na jeho dobré vůli se s nimi někdy vrátí. S tím souvisí i SMS zpráva, kterou ti Nazih Albahry zaslal 4. července, protože v tom předběžném opatření žádal o ty prázdninové termíny. Co ti nabízel v té SMS zprávě? Když mu děti odevzdáš ne 12., ale 10. července. Pan inženýr Nazih Albahry mi v podstatě o víkendu předcházející, jakoby, tuším, že to nejsem si tak, to bylo 7., 8. nebo 9., přišla mi prostě SMS zpráva, žádám tě, pokud mi děti vydáš tedy 10. 7., nabízím ti 100 000 korun navíc. Já jsem mu na to odpověděla, že mé děti nejsou na prodej a že v žádném případě mu je nedám dříve. To je v podstatě myslel si, že mu prodám vlastní děti, je to neskutečné, ale ten člověk už neví opravdu kudy kam. Za poslední týden jsem byla obviněna prostituce a z toho, že údajně prodávám svého 11-letého syna, opět mi přišlo předběžné opatření na odebrání dětí. Já už si připadám opravdu v neskutečném státě, kde žiji, kde mě přijde předběžné opatření na odebrání dětí, které se do 7 dnů rozhodne o tom, jestli mé děti budou vyrůstat se mnou, na základě nějakého trola, který napíše hodnocení na mou stránku, že já jsem prostitutka, že prodávám vlastní dítě. Někdo si něco takového vymyslí a vám odeberou děti. Kde to žijeme? Takže na základě smyšlené nějaké fabulativní zprávy a tak dále. Takže jak se připravuješ, jaká zahuješ bezpečnostní opatření? Už tady zmínila, takže vzala si jim otisky prstů, DNA ze slin na tyčinky, třeba zablokovala se jim pasy a tak dále. A pasovém řadě. To, co zde popisuješ, jsem všechno provedla v minulosti, jsem v kontaktu s tajnou policií, jsem v kontaktu prostě s kýmkoliv, kdo se mě ozval, hodně lidí, jakoby mě i v podstatě z cizích profilů, které neexistují, existují třeba pár hodin, zasílají zprávy o něm, kde se pohybuje, kde ho viděli, co podniká. Díky bohu a děkuji všem posluchačům a lidem, teda, kterých se to týká, za to, že mi tyto zprávy teda zasílají a upozorňují mě na spoustu věcí, které se dějí třeba na katastru nemovitostí, protože já opravdu nemám čas ani nervy tohleto všechno stíhat sledovat.
Marti, můžeš se ještě nějak jistit proti případnému únosu dětí, když ti policie ani justice nejsou nápomocné, nechat monitorovat třeba ten areál, ve kterém ty děti jsou, ale když je on přesadí do jiného automobilu, tak v podstatě nemáš šanci to uhlídat, nebo je může i rozdělit třeba. V tom případě je to ještě daleko komplikovanější, tak máš nějaké další možnosti? Neexistuje žádný způsob, existuje jedině opravdu spolupracovat s policií, oni maximálně jsou schopni dohledat, jestli odletěli z letiště, ale když ve chvíli, kdy oni se mnou do letadla a odletí, tak já jsem bez dětí. Přátelé, já to poslouchám, jo? Ano, ano, Martina. A samozřejmě máme tady to svědectví toho Hoťana, že si muslimská komunita na Martině se vyloženě vozí. Jako na... Tady je třeba si napadlo mě, že kdyby ten gauner ty děti unést nebo odvléct chtěl, tak už to samozřejmě udělal. Jo. On to může udělat, to Marta správně říká, víceméně kdykoliv, protože mu pomáhá česká justice. Uvědomme si, co tady všechno zaznělo. Je vyšetřován za falšování pasů, ví se o něm, že píše výhružné SMSky, všechno to je na policii, neděje se nic. Jo. Ano. Takže tady zjevně někdo z justice nebo z policie mu takzvaně drží kramly. Jo. Ale stejně, co on dělá, on by je mohl odvléct v srpnu, v červenci, v květnu, ale on jakoby to Martě neustále a každý měsíc připomíná, aniž by se něco dělo. A my to samozřejmě víme, my víme moc dobře, o co tady jde. Tomu, no, řekl bych, člověku v uvozovkách vůbec nejde o ty děti. Jemu jde samozřejmě o pomstu bývalé partnerce, bývalé druhé manželce a jemu jde samozřejmě o to zamachrovat psy před jinými individui z té své komunity. Kdyby mu šlo o ty děti, dávno by je, zní to krutě, ale dávno by je odlekl. On si tady Martu takzvaně chutnává. A zase jsme prostě u toho, ten člověk má už dávno sedět, má za desetinu toho, co o něm víme, už dávno sedět a krátka dobře neotravovat slušný lidi. Totiž další možnost je, že by na základě platných dokladů sedli na letadlo v Praze na Ruzyni, ale i v případě platných pasů nemůže v podstatě Marta zasáhnout a musí čekat, až si státní zastupitelství vyžádá data od toho samotného letiště, jestli odletěli nebo neodletěli, a než si ta data vyžádají a než je dostanou, tak to on přistane nebo stihne přistát v Berlíně a tam už není problém získat falešné dokumenty od muslimské komunity, se kterou je mimochodem Nazih al-Bahri v kontaktu. No, v kontaktu, kde má poměrně dobré slovo a kde je zároveň to slovo ohroženo. Uvědomme si prostě, posluchači to dobře ví, že jo, Mahometán, který nevychová ze svých dětí Mahometány, je prostě ještě horší než nevěřící, je to prostě totální nula, jo, je to, já nevím, je totálně ztratí možnost, čest, pověst, že jo, tvář a tak dál. Já bych ráda ještě do toho skočila. Ono tady, co se teda bavíme o tom Berlíně, tak on tam nejen, že má nějakou komunitu, on tam hlavně má půlku své rodiny, to znamená, že tam má nějakých 17 příbuzných se svými dětmi, ženami a další, v podstatě, kteří mají také malé děti a není takový problém opravdu ty doklady si půjčit. Ale při poslední návštěvě, který jsem se ptala syna, kde byli a byli bez dokladů, upozorňuji, že byli bez platných dokladů okružní cestou na Slovensku, v Německu, v Rakousku. Tudíž on si v podstatě ty děti naloží do auta a nezákonně s nimi cestuje. Prostě je možné, státu. Že buď zkouší, co všechno mu projde, anebo je to zase Marto vyděračská, nebo řekněme mučící metoda na tebe. Aby vyměkla. Vědomme si, co to je za člověka a vědomme si, že tady jemu o ty děti fakt nejde. Jemu jde o tvář před ostatními Mahometány a jemu jde, řeknu to krutě, ale jemu jde o to zničit tebe. Když se soudkyně Lucie Lubasová dozvěděla o zablokování těch pasů, tak navzdory tomu, co musí vědět, protože to bylo obsažené v tom předběžném opatření, že s dětmi chce vycestovat v srpnu, rozhodla se tě nějakým způsobem penalizovat za tento postup? Tak prvotní věc, že paní soudkyně Lubasová to dnešního dne neví, pokud už ji na to opis nepoukázal, protože já jsem pasy tedy blokovala při posledním prázdninovém styku, to znamená 12. července. Od té doby jsem v podstatě nedostala od soudu žádný dopis, že bych provedla něco nezákonného nebo něco, co jsem měla nařízené soudem. Takže pokud otec si stěžoval soudu, pak paní soudkyně bude vědět, že pasy byly zablokované a je na ní, jestli teda rozhodne ve prospěch dětí a zakáže vycestování, tudíž by žádné pasy pak už nebyly potřeba. Jo, do dnešního dne tedy nic nepřišlo, nevím, co bude v příštích dnech, to uvidíme.
Tato situace, ale měl bychom si uvědomit nebo zdůraznit, není poprvé. Ještě v únoru tohoto roku se ti tvůj prvorozený 14-letý syn svěřil, že se ho otec opakovaně ptal, zda nechce do Sýrie a třeba, že má soudkyně Lucie Lubasová tuhle výpověď ve spisu, tak zamítla zákaz na vycestování dětí, který si podala, čili ona vědomě vystavovala děti riziku únosu už v únoru tohoto roku a nejen to, ona dokonce povolila, aby muslimský otec mohl vystavit, a on je také vystavil, dětem pasy, čili soudkyně Lucie Lubasová svědomím rizika únosu těchto dětí nezakročila v podstatě. Abych to opravila, Vítku, já jsem tedy žádost o zákaz vycestování podávala už někdy loni, tuším, že to byl srpen, září, aha, kdy tedy, už možná, že to byl červenec loňský, už je to opravdu přes rok, opakovaně jsem tedy podávala tyhle ty návrhy a i u soudních stání, kdy jsme tedy měli. Paní soudkyně to vždy zamítla jako neodůvodněné, byť tam měla tedy informace, měla tam svědectví i tedy staršího polorodého bratra od mých synů. Opravdu těch indicí tam bylo mnoho, byly tam SMS zprávy od bratra, jakoby pana inženýra Nazih Al-Bahri, kdy tedy on psal zprávy první ženě, že by měli odcestovat do Sýrie, že tam dětem bude lépe, takovéto věci. Ale prostě paní soudkyně, když má klapky na očích a na uších a dělá, že nevidí, neslyší. Opravdu nejsou to její děti, takže její svědomí je čisté. Ale říkám, doufám, že mé děti to zvládnou bez jakékoliv újmy na své psychice a zdraví do budoucna. Pojďme k dalším aspektům. Nazih Al-Bahri u soudu tvrdil minulý rok, že pro děti staví haciendu, obrovský barák u Pardubic, a na tom stavěl to odůvodnění, aby mu byly děti svěřeny do péče, protože má pro ně údajně lepší podmínky a peníze samozřejmě. Háček je ale v tom, že za celý rok je tato budova pouze ve stavu hrubé stavby se střechou a na to konto před soudem a Nazih Al-Bahri tvrdil, že má pouze 17 tisíc, ale skutečnosti se ukázaly být naprosto odlišné. Zmínili jsme tu těch 13 milionů korun, které mu protekly jeho účty, tak jak to v podstatě bylo s tou budovou? Tak je dnešní módní, teda se nic nezměnilo, stav je takový, že tedy opravdu ve starých Jesenčanech u Pardubic stojí tedy na pozemku hrubá stavba se střechou, nejsou zde ani inženýrské rozvody, v podstatě není zde nic. A mně to přijde jakoby jenom na oko postavený dům, který 100% zase prodá někomu dalšímu. Ty peníze nevím, odkud jsou, vždycky tam bylo napsané u částky třeba 2,8 milionů, dar, půjčka. Prostě jsou to neskutečné příjmy, které mu protékají přes účet, kdy on soudu dokladuje měsíční příjem 17 tisíc korun, z kterého se stanovuje výživné. A když se ho paní soudkyně zeptá, z čeho hodlá vracet tyto mnoha milionové, tedy jako půjčky, dary a další věci, vždycky pan inženýr oznámí paní soudkyni s tím, že tedy je to od rodičů, že on má dostatek financí u rodičů, že se o něj postarají. Mimochodem, pan inženýr vzhledem ke svým příjmům neplatí výživné, v podstatě dětem nekoupí vůbec nic, takže nechápu jediný důvod, proč by měly být děti svěřeny do jeho péče, když fakticky o děti se starám sama. A to přesně koresponduje s tím, co říkal Martin, co uváděl Martin, že o ty děti mu v podstatě vůbec nejde. Ale u toho baráku, u té budovy u Pardubic figurovala poznámka o spornosti vlastnictví, takže abychom to vysvětlili, ten barák byl buď nějakým způsobem přepsaný protiprávně, nebo tam nikdy nefiguroval majitel toho pozemku, který dokladoval soudu. Tohle je potvrzená informace na katastrálním úřadě, řekněme. Takže on musí u soudu dokládat výpisy z účtů a tam bylo právě zjištěno, že mu přes účet proteklo 13 milionů korun. Za jaký časový úsek se tak stalo? Za pouhých 9 měsíců, pozorně posluchači. Zde máme v podstatě muslimskou komunitu, která když je potřeba, aby tedy nebyli z dětí takzvaně kafíři, nevěřící, aby z nich byli muslimové, protože oni si to přejí, tak jsou ochotní se semknout natolik, že je schopné tady posílat peníze ze Saudské Arábie z účtu na účet, může tu prostě protékat 13, 20 milionů, v minulosti to mohlo být mnohem více, já jsem viděla výpisy za pouhých 9 měsíců, pozorňuji, já nevím, co tam bylo předtím ani potom. Jo? V dnešním dní to může být 20 milionů, ale ty peníze někde jsou, někdo je vymul, někam je dal, schoval, potažmo, já nevím, co se bude v budoucnu dít. Může se z toho zaplatit cokoliv, zahraniční cesta, nový život, může se z toho zaplatit nájemný vrah, protože v podstatě fakticky teď jsem hlavní překážkou já, a pokud by mu opravdu o ty děti šlo, tak je jednodušší mě opravdu se zbavit. Martine, já bych se možná ještě tě, Martine, zeptal, odkud většinou plynou takové obrovské finanční toky nebo balíky peněz některým vybraným muslimům a hlavně jednotlivcům v České republice. Jedná se o peníze od české muslimské komunity, nějakých nadací, anebo z větší části ze zahraničí. Máš nějaké informace o tom, jak to většinou chodí? Tady jsme se dotkli velikého tématu, kterému se říká islámské bankovnictví. Jo?
které říká se, že je bezúročné, říká se, že se nejstrašnější na něm je, řekněme, že se obejde bez toho zprostředkování bankami a podobně, jak jsme my na to zvyklí. A v zásadě se jedná o to, že když nějaký muslim chce s nějakým jiným udělat obchodní transakci, tak mu pošle peníze a místo úroku mu jakoby zaplatí trošičku více. Jo? Tam není jakoby úrok, ale tam je předem platek za tu službu. A my samozřejmě netušíme, jestli tady ten Nazír dělá nějaké kšefty s rodinou a posílají si přes jeho účet prachy, nebo jestli je, to bude vědět Marta o tom určitě víc, nebo jestli je zapojen do nějakých činností jaksi obchodních, nebo možná dokonce politických, ale v zásadě takovéhle prostě finanční toky mezi islámskými zeměmi a neislámskými zeměmi, ale i v rámci islámských zemí mezi Mohamedány se odehrávají prakticky pořád. Jo? Je to o důvěře samozřejmě mezi nimi. Ta je poměrně jednoduchá, protože všichni jsou s těmi nějakým způsobem spíznění, že jo? Jsou to ti druzí bratranci a stečkové z třetího kolena. Jasně. Ale je ta důvěra samozřejmě taky udržována tvrdými tresty pro ty, kdo by se jaksi tomu zpronevěřili. Že jo? Když si tady Franta s Pepou pošlou půjčí peníze, tak pokud na to nemají kvitanci, tak jenom málo který Franta má nějakého psu, kterému může věřit. Že jo? To je už pravdě. Třetí osoba nebo vzdálený strýček, to už je něco jiného a tam už prostě jsme rádi, když se to někde jako napíše nebo něco podobného a když je nějaký ručitel a svědek a tak, jo. Mezi těmi Mohamedány, že a to jako řekněme někdo, co vidí i pozitivní aspekt, mezi těmi Mohamedány je ta důvěra větší, protože samozřejmě taky tresty za její porušení jsou větší, že jo. Bratranci si na tebe počkají, je ten jako nejmenší trest, který by se případnému provinilci mohl stát, že jo. A na jedné straně to může na někoho působit a to je asi něco, co islámofilové hrozně obdivují, že jo. Podívejte se, jak oni drží při sobě a drží slovo a tak dále. Na druhé straně, když se na to podíváme, tak nejde o nic jiného, než o etos mafie, že jo, etos zločinecký, protože ten Albáry a všichni podobní jsou v podstatě dneska jaksi jednotlivci vystrčení na území nepřítele. Ten nepřítel jsme my, jo. A samozřejmě tím pádem jako oni, ta komunita, ta rodina nebo ta komunita doma se k ním takto chová nebo takto staví, různě podporují a pomáhají si a podobně. V roce 2015 byl podán návrh na rozšíření pravomocí BIS. Hovořilo se o přístupu k daňovým dokumentům finančních úřadů i o údajích o bankovních účtech, aby BISka mohla stopovat zdroje a pohyb velkých peněžních částek a finančáky jim zase napoví směrem k čitelnosti různých firem i konkrétních jednotlivců muslimů. Takže ty snahy tajných služeb tu evidentně jsou. Do jaké míry myslíš, Martine, že o těch 13 milionech korun tajné služby Nazi Albahriho ví, že to nechávají na pokoji, že to nechávají v klidu? Já netuším, nakolik tajné služby ví o případu Albahriho, nakolik je prostě pro ně zajímavý, protože já teda si myslím, že to velké zvíře, ale zároveň obavy, že takových jsou tady stovky v republice. Jo, při nejmenším, to jsou všichni ti spekulanti z pozemky a tepličtí prostě magnáti a podobně, a nemám ani odvahu si prostě odhadnout, kolik jich dneska je. Jasně. Jiná věc je, že hlídání účtu, hlídání peněžních převodů tady vůbec nepomůže. Tady je třeba si uvědomit, že ano, posílat peníze z účtu na účet je pohodlnější, je to moderní, ale pokud jim v tom nějakým způsobem zabráníme, tak se budou vozit z ručky do ručky. A pokud se bude hlídat transakce z ručky do ručky, tak si budou vozit zlatý šperky. Jo? Prostě ten systém je už od 7. století vymyšlen na to, jak si unikal daňovým úřadům a bankéřům židovským tehdy. Jo? A ten systém, myslím v tom 7. století, a ten systém se vůbec nezměnil. A je to úplně stejný systém, jaký prostě používají mafie světa. Jo? Ovšem je třeba si uvědomit, že ty mafie se to naučily historicky za to od Mohamedánů, nikoli naopak. Marti, znáš některá jména, od kterých mu na účty přistávaly tyto horentní sumy, protože ta jména patří muslimským radikálům. O koho se v podstatě jedná, odkud jsou? Vítku, já teďka přesně jakoby, bych nerada tady někoho citovala. Ty jména jsou uvedené tady v soudním spise, kde ty výpisy jsou obsažené, jelikož se tedy jsou předmětem nějaké mé další žaloby vůči bývalému partnerovi, takže bych je nerada tady citovala, ale jedná se třeba o jména původem ze Saudské Arábie. A je zajímavé, že tyto osoby tedy sponzorovaly v
minulosti minimálně královéhradeckou mešitu a její vznik. Takže je opravdu zajímavé, že takovýto lidé, kteří v podstatě se podílejí na islamizaci naší země, takzvaně vzniku dalších modlitevních místností a mešit, a sponzorují mého bývalého muže, který je soudní tlumočník a v podstatě se stará o to, aby zde byli nějaký tyto uprchlíci, kterým on pomáhá a tlumočí na cizinecké policii, a pak mu přijde dar 2,8 milionů, milion a půl během jednoho, dvou dnů. Je to opravdu zarážející a jakoby mě osobně tak jako zaráží, že opravdu tajná policie, že finanční úřady se opravdu nezajímají o to, na základě čeho jsou ty dary poskytovány. Dar, který se ten člověk ani ho nenapadne to zdanit, že jo? Teď jsem to chtěl říct, no, přesně tak. Na posluchače bych se obrátil, jak by asi dopadl poslední Franta, kdyby mu prostě přišel dar 2 miliony a on ho nezdanil, že jo? Za to se snad chodí sedět, mám takový pocit, že jo? A tady v té islámské komunitě je to naprosto běžné. Hold, tady máme občany vyšší kategorie, no, které povinnosti neplatí. Nazih Albahry spoluzakládal, jak tu Marta zmínila, mešitu v Hradci Králové s lokálním imámem na ulici Drahoňovského, jejíž založení stálo mimochodem 10 milionů korun. Mimochodem, taková odbočka, když pan Al-Rávi, šéf ústředí muslimských obcí České republiky, zakládal mešitu v Brně Štířicích v roce 1998 na adrese Vídeňská 38, tak ta stála 3 947 070 korun, téměř 4 miliony. Hodnota byla stanovena znaleckým posudkem soudního znalce inženýra Minaříka. Ale zpátky do Hradce Králové. Hradci je velká muslimská komunita soustředící se kolem lokální lékařské fakulty. Nazih Albahry je také tlumočník, jak jsme to zmínili, a pomáhá zajišťovat cizincům pobyty, čili je mnoho muslimů, kteří mu jsou zavázaní i v rámci zakládání firem třeba. Protože vezměme si například založení kebabu, který jim Nazih Albahry pomůže založit, kde protočí třeba 20 firem, které má napsané na sebe, protože už má trvalý pobyt, je tedy českým občanem, a potom ty firmy předá dalším muslimům, aby na ně měli trvalé pobyty, a jemu za to tečou neskutečné peníze. Tak to je asi ten nejběžnější proces, jakým si skupina muslimů buduje v České republice zabetonované pozice, váže na sebe skupiny muslimů v rámci určitého systému hierarchie, Martine. No, to je přesně takhle to je, a tady máme prostě rozkrytou jednu linku, jeden pramínek kebabárny ve východních Čechách, řekněme. Ale všichni si dovedeme představit, že podobně se to děje na Teplicku, podobně na Ostravsku a podobně. Prostě pár jednotlivců, kteří získali kdysi dávno občanství, naučili si jazyk, naučili se tady orientovat, získali třeba i nějaké peníze, že jo, původně tady, a ty už potom velice jednoduchým způsobem tady tahají další s celými rodinami. A tenhle ten problém, to je dobré jako trošku abstrahovat, tenhle ten problém by tady byl i nebýt migrační krize. A tak toto začalo v Německu, tak toto začalo ve Švédsku, tak toto začalo ve Francii. To, že ti sami lidé pak pomáhají nebo chtějí tady co nejvíce těch jako nových migrantů, těch nových muslimů, i těch primitivních, násilných, bez žen, zjevně nebezpečných, to jenom jasně ukazuje, na čí straně je jejich loajalita. A ono je to svým způsobem pochopitelné, protože ti noví, ti nic netušící, ti nezorientovaní, když to tak řeknu, ti mladíci z Afriky, tak ti samozřejmě se budou chtít nějakým způsobem tady uchytit nebo zorientovat a půjdou za nimi, že, za těmi nazíry. A ti tím pádem budou ještě většími kápy, ještě většími šéfy, budou mít ještě větší slovo. O ničem jiném to není. Jenom pro představu o firmách Nazih Albahryho, které jsou v likvidaci a nebo v konkurzu, tak těch je docela dost. Máme tu Valkov, Zaro Pardubice, Agri Lánsko, Fenestra, Astep, LF Design, VHM, Stavofinal 92, Elektrosystém SRO, Stavební servis Pardubice, Dingo Obuv SRO, Alba Fashion SRO, Albur SRO, Inex Plus. A firmy, které fungují, jsou Bahry Company, Ina Group a IBM Group. Takže když to spočítáme, minimálně 14 firm, které jsou v likvidaci nebo v konkurzu, a jenom 3, které fungují, tak odkud bere takový obrovský balík 15 nebo 13 milionů korun, které mu přitekly na účty, Bůh ví. Vítku, já bych tady ráda toho skočila. Ono totiž jedno z jeho dřívějších povolání, v podstatě ještě v roce 2005-2006, tuším, že ho uzavřelo teprve loni, bylo tedy, že on byl správce konkurzní podstaty.
do této funkce byl v podstatě dosazen opět Královéhradeckým soudem, kdy tedy on vozil zlaté prsteny v soudkyni, tam mu přihrávala konkurzy, třeba to Agrilánsko. Byla se svědkem toho, kdy bagr v hodnotě 2,5 milionu se prodával za 500 tisíc. Nedokážu si představit, co tam bylo na pozadí, ale takto se u nás v podstatě v konkurzu přeprodává majetek. Víme, že to dělají Češi, ale zde se to dělo v obrovském měříku, opět za podpory Královéhradeckého soudu. Finanční úřad opět nedělal to, co má, a to znamená nějakou kontrolu hloubkovou, nějakou revizi papírů a prodeje majetku, protože to většinou byly peníze v konkurzu obyčejných lidí, kteří se nedostali ke svým jakoby položkám jakoby věřitelů a byli odkázáni v podstatě k nulovým ziskům. Jo? Tady jde o to, že tady si nějaká skupinka takzvaně Syřanů, možná lidí, kteří s ním spolupracovali, nejsem si schopná teďka vzpomenout na jména, dostali k něčemu jakoby protizákonnému. Jo? A je možné, že ty peníze, které dneska využívá, jsou peníze, které si v minulosti ulil, takzvaně z nekalých obchodů. Nejsem schopná to posoudit, to by musela udělat policie a finanční. Jasně, tady za spekulativní forma výkladu, ale rozumím, co myslíš. Takže asi víme, z čeho si může dovolit Nazih Albahri platit renomovanou advokátní kancelář. Takže, abychom to postupně shrnuli a chýlíme se už postupně k závěru tohoto příběhu. Takže tu máme první důkaz, kdy Nazih Albahri tvrdil dětem, že se k mamince už nikdy nevrátí. Máme tu druhý důkaz v rámci předběžného opatření, ve kterém tvrdí, že chce s dětmi v srpnu vycestovat. Třetí důkaz v rámci výpisu z účtu, o tom jsme se teď bavili, kde si vybral zhruba 13 milionů korun v průběhu 9 měsíců. Čtvrtý důkaz, hrubá stavba domu, který má sporné vlastnictví a rok se s barákem nic nedělalo, čili se zde evidentně nehodlá usadit. A pátý důkaz, existují důkazy jeho propojení na muslimskou komunitu v Berlíně, kde má část své rodiny. Takže pro ně není problém sehnat falešné doklady pro děti z Berlína, letadlo a letí. Takže je každému jasné, že to musí dostat do prádla advokát věnující se mezinárodnímu právu únosu dětí. Jsi, Marto, ve spojení s někým takovým? No, kontaktoval jsem pana doktora Košmidera, čekám, jestli se ozve, snad to dobře dopadne a ujme se tedy obhajoby mých dětí a mě samotné. Uvidíme. Fajn. Zatímco Nazih Albahri má z naprosto neznámých zdrojů 15 milionů korun nebo 13 milionů korun, ty scháníš nebo musíš schánět peníze na právnické zastoupení v této věci. A proto byla vypsaná sbírka, na kterou ti mohou lidé přispět drobnými částkami, protože přece jen těch peněz nemá každý na zbyt. Tak kdybyste se, vážení posluchači, rozhodli podpořit dobrou věc, podpořit českou matku, která musí tvrdě platit za nerozvážnost, které se dopustila v dřívějších letech, a chcete jí pomoct vyhrát tento spor o její vlastní věci před muslimem, který se ani netají tím, že s dětmi hodlá vycestovat. Kam mohou, Marti, posluchači zaslat nějakou drobnou částku, kterou by ti chtěli věnovat? Tak domluvila bych se s posluchačemi tedy tak, že necháme odkaz teda na bezbariérový nebo takzvaný transparentní účet v odkazu pod tedy tímto. My ho budeme publikovat taky na stránkách Svobodného vysílače na Facebooku. Tak, na vašich stránkách, a tedy konkrétně číslo účtu můžu nadiktovat a je to tedy 29 01 04 71 63 /2010. Majitel účtu je pan doktor docent magistr Konvička, s tím, že tedy napiš tam do poznámky Marta, případně na právníka, cokoliv. S Martinem jsme domluveni tak, že peníze mi vždy předá a já je použiji tedy pro účely, tedy převážně soudu, které v dnešní době tedy využívám. Je nějaký, ještě, promiň Martine, já se jenom zeptám krátkosti, je nějaký strop, který v současné době hraničí tu částku, kterou je potřeba vybrat? No tak zatím je tam pár desítek tisíc, takže a tyhle věci jsou prostě strop, žádný není, nebo respektive nemyslím si, že budeme schopni vybrat na ty opravdu dobré právníky, kteří... Jasně. Takhle, aby bylo jasno, právník, který pomáhá Martě, jakoby to dělá jakoby zadarmo, ale zároveň my všichni víme, že s tím má obrovské náklady, jo? Že to nemůže, jako i právníci musí jíst, jo. A ano. Co si budem povídat, jako aspoň trošku, nejde o to jako platit si drahého právníka, ale aspoň trošku přispět, aspoň trošku se podílet, jo. Protože takových právníků, kteří byli jaksi na hubě ochotní pomoct, už člověk poznal, jo. Ale jakmile oni zjistí, že to znamená cestování po celé republice, otravný stání, otravný věty a jak si výsledek v nedohlednu, tak velice často vycouvají. Ale jedna důležitá věc pro posluchače, a ty jsi řekl, Vítku, že byla vypsaná sbírka,
Nikoli, není to sbírka. Sbírka se musí oznámit na ministerstvu financí, je tam nějaká lhůta, ministerstvo financí to může nebo nemusí schválit. To prostě není v dnešním svobodném Česku, to není jen tak, to není vypsat si sbírku, to není jako v 90. letech. Jo? Je to úplně normální můj transparentní účet a od sbírky se to liší tím, že ty peníze, které tam přijdou, budu muset já normálně danit. Ale než se osírat, pardon to slovo, ministerstvem financí a čekat a v podstatě být v roli prosebníka, tak raději to trošku přidaním. Že je dobré právě do kolonky zpráva příjemci napsat Marta, aby bylo jasné, komu to směřuje ta částka. Tak Svobodný vysílač bude, Marto, tvůj případ bedlivě sledovat a budeme posluchače tvým prostřednictvím informovat o dalším vývoji, který bude, pevně doufám, pro tebe příznivý, ale rozhodně tě v tom nenecháme, protože je potřeba jakoukoliv událost podobného typu široce medializovat a dát tvrdě najevo, že si muslimové v naší zemi nebudou dovolovat krást u nás děti. Takže držíme palce a máš naší maximální podporu. A zvolna přejdeme ke konci k dalšímu procesu a to je výslech Martina Konvičky, který se uskutečnil v týdnu mezi 17. až 24. červencem v rámci ideozločinu týkající se masokostní moučky. Možná bychom měli posluchačům dát vědět, že veškerá trestní oznámení byla vůči tobě, Martine, pozastavena právě kromě tohoto jednoho jediného ohledně nebo týkající se masokostní moučky. Tak jak ten výslech probíhal a co o tom můžeš prozradit po konzultaci s právníky? Vítku, především prozradit nemůžu nic. Na konci každého výslechu samozřejmě každý podepisuje takový ten papír, dokonce ten policajt tomu říká náhubkový zákon, že když prozradí člověk něco, co by mohlo narušit vyšetřování, tak... No já vím, ale my jsme se bavili v telefonu, že se na to můžu zeptat. Tak... No jasně, zeptat se na to můžeš. Já jenom připomínám, že reálně prozradit nemůžu nic, ale spíše mohu jako tak nějak sdělit, co se děje v tom případu, že jo. Před rokem krajský soud vrátil obžalobu s tím, že ta obžaloba stojí na vodě, že vlastně tam postrádá jakékoliv nějaké důkazy té obžaloby a že na základě té obžaloby toho spisu není možné mi odsoudit. A vrátil to policii k došetření, aby jako zjistila nové skutečnosti a vyrobila novou obžalobu. Čo? To se stalo zhruba před rokem. Od té doby se nedělo nic, bylo ticho po pěšině. V červnu tohoto roku si kriminální policie v Českých Budějovicích vzpomněla na tuto svou líbou povinnost, abych tak řekl. Předvolala mě tedy k výslechu, který se ještě neuskutečnil takto, protože se svým právním zástupcem Liborem Nedorostem jsme především se potřebovali podívat, jaké nové skutečnosti naše čadská policie za ten rok zjistila. Takže vlastně ten výslech, který jako byl, to on ve skutečnosti nebyl, protože jsme si potřebovali podívat na ty nové skutečnosti a na základě těch nových skutečností se setkáme s vyšetřujícím orgánem zase toto pondělí. Možná mohu posluchačům prozradit, že toho moc nemají. Tak to je příznivá zpráva, příznivá pozitivní informace. To by bylo k tomuto soudu a já začnu ještě s další otázkou. Člověk v tísni v roce 2016 hospodařila s 1,5 miliardou korun českých, ze kterých více než polovina přišla ze zahraničí, jak z Evropské unie, tak přímo z rozpočtů zahraničních vlád. Právě z těchto peněz tak byl financován projekt Podpora tolerantní společnosti. A v rámci tohoto projektu Podpora tolerantní společnosti vznikla analýza s názvem Projevy nenávisti v online prostoru a na sociálních sítích. V 8. kapitole se autoři této analýzy zabývají možnostmi postupu proti hate speech takzvaným. Z toho titulu dochází ke koordinované blokaci takzvaných opinion leaders, které si vytipovávají právě tito zdotovaní neomarxisté, spadající pod Člověka v tísni. Ty bany účtu na Facebooku byly velmi koordinované, například v květnu došlo během jediného dne ke blokaci 10 lidí, včetně tebe, Petra Hampala, Evy Hrindové, Jordánky Jiráskové a dalších lidí. Tito lidé všichni vystupují proti islámu. Shromažďujete, Martine, podobné důkazní materiály, kdo stojí za snahu umlčovat osoby reprezentující antiislámská hnutí v České republice? Prosím tě,
nejsme white media, abychom dělali seznamy. Ono to ani není třeba. Oni se přiznávají, že jo. My přece víme, kdo jsou zastupitelé nebo mluvčí těch největších pro migrační nevládek, kdo pracuje v těch různých centrech pro migraci, člověcích v tísni a podobně. Takže není opravdu třeba dělat nějaké seznamy, jak se říká, přiznali se sami. Mnohem vážnější je, co jsi tady řekl, o tom obrovském rozpočtu, že o 1,5 miliardy, to už je safra korporace, to už opravdu není žádný vklid spolek pro obnovu aleje, že jo. A o tom, že většina těch peněz je ze zahraničí. A to je přece přesně to, v čem je jádro skupa. Málo se ví, že Spojené státy zakázaly financování těchto jako společenských organizací ze zahraničí ve 30. letech jako reakci na hrozbu jaksi šíření nacismu. Když to samé udělal ruský prezident Putin před nějakými, možná mi pomůžeš, 5-7 lety, tak byl prostě celým světem očerňován, jaký, že není strašlivý krvesaj, že jo, a zločinec. Přitom v podstatě jenom okopíroval zákon platný v demokratických státech nějakých 80 let. A přesně tohle bude třeba prosadit u nás. Protože co jiného jsou nevládky fungované v zahraničí, než vlivové agentury. Vlivové agentury, které jaksi fungují mimo rámec zákona o daní z příjmu a všech těch věcí a se tady rozhozují něčí peníze určené za nějakým účelům, aniž by prostě byli pod kontrolou tohoto státu, aniž by byli zvoleni, aniž by byli pod kontrolou jaksi demokratickou, pod kontrolou demokratických metod. A kde si jsem o tom četl takovou krásnou repliku, prostě, kterou bych si tady zkusil na ní vzpomenout, že dříve měla každá vesnice kostel, hospodu, jednu velmi krásnou dívku a jednoho obecního blázna. Jenže dneska se stalo, že jsme ty obecné blázny shromáždili a bohatě je platíme. A tím jejich bláznoviny, když je dělali prostě na té vesnici, a kde byly naprosto neškodné, nebo řekněme dokonce zábavné a osvětující, tak jakmile ty bláznoviny konají za miliardy korun, z kdo ví jakých zemí, já samozřejmě mám své podezření, ty jistě taky, jakmile ty bláznoviny prostě dělají za miliardy korun, tak už to není legrace. A to se prostě musí utnout. Lidé jako Šimon Pánek se musí vrátit do rodných písek, tam dostat na starost stádečko vepřů a prostě živit se něčím poctivým. U nás došlo k setkání členů výboru ministra pro lidská práva se zástupci společnosti Facebook vedenými ředitelkou pro vnější komunikaci této sociální sítě Monikou Bickertovou, aby je přesvědčili o tom, že mají rychle odstraňovat nevhodné příspěvky. Takže tyto snahy tady prokazatelně jsou a jedná se o vysoce koordinovanou centralizovanou činnost konkrétních skupin sahajících až do nejvyšších vládních pater. Myslíš, že se jedná, Martine, o zoufalství těchto práskačských mstivých taktik? Nebo se jejich agrese bude postupně ještě stupňovat? Jejich agrese se samozřejmě bude stupňovat. My víme, že nacistické Německo bylo nejagresivnější na začátku roku 45. Chcípající kopa byla nejvíc kope a tak dál. Oni už nemají žádnou, jak si abych tak řekl, veřejnou podporu, nemají žádný kredit a tím jsou zoufalejší a drzejší. Je samozřejmě možné, že se jim podaří tu, řekněme, svobodnou kritiku a svobodnou diskusi omezit, zaškrtit, přidusit. Já jim to hrozně moc nepřeju. Jo? Protože fyzikální zákony platí i v politice, že jo, a když budeme dissent, tím více budou nějaký dissent dusit, tak tím bude ten dissent zlejší. Jo? A já jsem třeba byl dva měsíce zablokován, že jo, na Facebooku, to je jako, a ty dva, nebo takhle, já sám pozoruju na sobě, jak to dušení toho dissentu způsobuje větší a větší vyostření té debaty. Uh-huh. Bývaly časy, když jsem měl čas na své zdi, řekněme, trošičku regulovat ty lidi, kteří mi tam chodili, jo, a když tam někdo psal takové ty nesmysly, typu prostě, dobře, ocituju, všechny zabít, všechny postřílet a takhle, tak jsem jako opravdu věnoval mnoho času tomu ty věci jako, řekněme, regulovat. Ale nebo těm lidem říkat, no tak neblbni, jako takhle to není. A bylo jich málo. Bylo jich málo, samozřejmě. A teď jednak toho rapidně přibývá, takže už to regulovat nejde. A jednak tímhle se omluvím svým liberálním přátelům, jednak mě už to prostě nebaví. Jo? Tady jsou lidi, oni nás pronásledují, stočují, podávají na nás nesmyslná
trestní oznámení, snaží se tady občankám krást děti, jo, a Konvička bude pořád někoho umírňovat a uklidňovat a tak dál. Už před nějakými 5-6 lety jsme říkávali, umlčte Konvičku, umlčte Hrindovou, umlčte intelektuály, jako je, já nevím, Ampl a Klaus mladší i starší a podobně. Udělejte to, klidně to udělejte a přijdou jiní sekáči. A už pak s těmi jinými sekáči nebudeme schopni vůbec nic udělat, protože prostě na nás budeme zapomenuti, budeme umlčení. Jo? A když budeme umlčení, tak jiní sekáči na nás ani nedají a vypořádají se s tou uzoučkou, drzou, slupičkou těch multikulturalistů a neomarxistů úplně jinak. Jo? Já prostě opravdu už nemohu dál, ne že bych rezignoval něco takového, ale opravdu těm lidem, kteří mě měsíce a roky očerňují, pomlouvají a zablokovávají, tak přestávám vůči ním cítit nějakou takovou, jako řekněme, mezilidskou solidaritu. Ano, ano, rozumím, tolerance. No, tolerance klidně jo, jo, on je v tomhle tom úplně nejzábavnější, ten Facebook jako takový, že jo. Facebook jako společnost, a jsou i další, že jo, YouTube nedávno, naprosto jednoznačně sklonili hřbet před tou, řekněme, neomarxistickou agendou Evropské unie a amerických levičáků a mocných nevládek a podobně. Jo? Je to samozřejmě vidět. Jo? Takže když budete na Facebooku v angličtině nebo němčině, prostě nějakém obecně známém jazyce, postovat protiislámské, protiunijní a podobně materiály, riskujete, že jo, velké zákazy a tak dál. Ale muslimské bratrstvo a různé polky šaria pro koho si tam úplně normálně operují, že jo. No, samozřejmě v méně dostupných jazycích, nebo méně obecně známých jazycích. A co se tam děje, to vlastně může soudit jenom to nejsme ani schopni, teď může už posuzovat, jo. Takže tam jednoznačně vidět ten dvojí metr. Jak to dopadne, je naprosto jisté. Buď se ty korporace, které dneska ustupují těm neomarxistickým vládám, buď se ty korporace vzpamatují, nebo prostě ten islám vyhraje a pak to bude, Zuckerberg bude mezi prvními, kdo poletí z toho mrakodrapu. Jo? Přesně tak. No. Už si jako důvod najdou. Že jo? Tak, Marto, závěrem. Mnozí ti vytýkají, že si za celou nastalou situaci vlastně můžeš sama a mnohdy ti to jedinci špatně maskují určitou mstivou radost a jakési zadosti učinění, že ti to patří. Oni nevidí tu druhou stinnou stránku, kdy pokud by smlčela, bylo by to ještě horší, nebo nedej Bůh, pokud by se v muslimské komunitě zůstala dál, setrvala tam. Jak by si se vypořádala s těmito námitkami, argumenty? Vítku, já už jsem to shrnula několikrát na své facebookové stránce ex-muslimka Marta Elbahry, kde si to tady ti, kterých se to týká, mohou teda přečíst nějaký můj názor na toto. Já si myslím, že už jsme si toho s klukama vytrpěli dost, to opravdu jsem udělala chybu. Bohužel v 17 letech si člověk neuvědomuje, jak ta chyba je obrovská, kdy tedy vstupuje do islámu, z kterého fakticky není cesta ven. A já už jsem vlastně, když jsem čekala dvojčata, když mi bylo řečeno, že jsem inkubátor, že mi děti sebere, už tehdy jsem měla říše, jsem uvažovala, jak se z toho jednou dostanu. Ale pro mě už pak hrál roli jenom čas, kdy já budu schopná se z toho vymanit, utéct a ty děti nějak uživit. Já bych fakticky, kdyby to dneska byly roční dvojčátka a o ty děti přišla na fleku, protože nejen, že bych je neuživila, ale fakticky bych to ani nedokázala s nima, jako jo, utíct 200 kilometrů nebo prostě se snažit někde přežít. Spousta lidí mě vyčítá, proč jsem si udělala další dítě s ním. Opravdu tam šlo pouze o zájem takzvaně to rozdýchat, přežít v té komunitě nějakou chvíli, než budu schopná vzít roha. Navíc tehdy se stalo, že syn tedy dala se na prosby svého syna, že teda chce úplnou rodinu, tak jsem to chtěla zkusit ještě jednou, stejně jako tu chybu dělá spousta jiných žen. Jasně. Nabila jsem si tu pusu neskutečně a od toho roku 2012 já opravdu jenom přemýšlím nad tím, kdy to všechno skončí a kdy bude klid. Mému tatínkovi prostě byl napaden, byly mu vymlácený zuby, děti byly zmrzačené prostě obřízkou, které já jsem nedala svolení, policie to shledala jako by neodůvodněné trestní stíhání, takže to všechno odložila v rámci přestupku teda nějakého. Ti kluci opravdu zažívají dennodenní stres, já samozřejmě taky, už bych byla ráda, aby to všechno skončilo. No, chybu vím, že jsem udělala, ale opravdu je to nefér, že mi to ty lidi vyčítají. Když oni se někde vyborají s autem, zlamou si nohu, tam nohem prosté, nebo prostě, já nevím, mají zničené auto. Ale jsou věci, které v životě zpátky nevezmem. A já se teďka snažím opravdu jenom o tu osvětu, na pomoci Martina, tedy informujeme neustále veřejnost.
varujeme ty mladé holky. Dělala jsem přednášku v Praze na střední škole. 100 dětí slyšelo v podstatě můj příběh, vzali si z toho prostě ponaučení. Nejen pro sebe, ale domů pro rodiče, pro kamarády, pro všechny a vědí, že to opravdu není sranda. A já nemám jinou cestu, protože když budu mlčet, je to prostě tak, jak říkal Martin. Takhle tě srazí auto, nikdo se to v životě nedozví. Ale když budu mluvit, i kdyby to fakt jednu holku z 10 odradilo, já budu šťastná, protože fakt to nikomu nepřeju. A také ty holky a děti, studenti tyto tvé příběhy a postřehy mohou potom posílat dál, což je žádoucí vyloženě. Tebe v tom roce 2015, kdy jsi se rozhodla vystoupit z muslimské komunity a odhalit věci, které se běžný člověk nemá šanci jinak dozvědět, kontaktovala tě jedna žena z muslimské komunity se 4 dětmi. Co ti řekla na to konto tvého vystoupení z muslimské komunity? Ono těch muslimek bylo víc, ono to bylo většinou tak 50-50. Některé se snažili samozřejmě mě říkat, teď to nedělám, že to je blbost, že to budu mít těžké. Oni ty holky v podstatě vlastně vědí, co bude následovat, boj o děcka, vyhrožování, jako jsem to měla já, zastrašování, noční házení kamení do oken, pokus o sražení autem. Mohla bych tady sepsat celý seznam to, těch neskutečných věcí, co jsme si zažili. Každopádně kontaktovala mě kamarádka s tím, že mě teda drží pěsti, že ona sama na to nemá sílu, ale když budu potřebovat peníze nebo psychickou pomoc, ať ti napíšu. Ty ženský bych v podstatě z toho nejspíš asi všechny, nechci říct, že všechny, ale 9 z 10 by nejradši asi vzalo zpátky svoje rozhodnutí. Bohužel tím, jak se staví k tomu, co se teďka děje mně, sami si v podstatě řežou pod sebou větev, protože já to třeba zvládnu, já teda věřím to, že to zvládnu a mé děti taky. Ale je potřeba tu udělat jeden soudní průkopný proces, což může být třeba ten můj, který v budoucnu může pomoct tím samotným a to by si měli prvotně uvědomit. Jo? Takže stalo se to, že mě kontaktovali samozřejmě i muslimky, které mi nabízely pomoc a fandili mi. Do dneška to tak prostě je. A já jsem za to samozřejmě vděčná. Tak to bychom si měli všichni uvědomit, že mnoho žen i ví, co je islám zač, že jsou v podstatě uvězněny, nemají žádnou perspektivu, jaké je jejich postavení v komunitě. Mnohé se s tím smiřují, rezignují, vykonávají to, co se od nich požaduje, očekává, hlavně kvůli dětem, protože děti jsou právě ta mocná zbraň, skrze kterou je na ně vyvíjen psychický nátlak a nějaký vzdor v rámci boje za sebeurčení, za emancipaci, za nezávislost, v podstatě všechny atributy, za které celá desetiletí bojují různé feministické spolky, tak jsou v těchto ženách umrtveny, pohřbeny, zadupány, jsou smířeny se svým osudem, ale některé ženy si uvědomí, že mají poslední šanci vystoupit z tohoto pekla i s vědomím, že budou pronásledovány muslimskou komunitou, tak jak se to stalo Martě, i s vědomím, že budou muset zajistit dětem slušné podmínky, aby měli kde bydlet a co jíst, i s vědomím, že by je někteří čeští pseudovlastenci nejraději ukamenovali a tancovali nad jejich hrobem, že jim to patřilo, protože si začali s muslimem, tak nakonec ta jiskra nezávislosti, ženská vnitřní síla jakási, která tvoří základ naší evropské civilizace, nakonec u těchto žen převážila a zvítězila a jednou z nich je právě Marta Albahry, které se tento vnitřní boj o vlastní identitu podařilo vyhrát a sama rozhodla o svém osudu, že se z ní stal nakonec svobodný člověk. Marto, my ti moc děkujeme, že jsi nám řekla ten tvůj příběh, že jsi nás obeznámila se všemi skutečnostmi a já věřím, že spousta lidí ti pomůže. Martine, tobě také děkuji, že jsi přispěl tvými poznatky a zkušenostmi právě kolem muslimské komunity v České republice i v rámci Martina příběhu. My děkujeme, pěkný večer. Díky a nashledanou. Jindy zase. Nashledanou. Poslouchali jste Svobodný vysílač Studio Tapin Radio. Zdraví vás Vítek od mikrofonu a hosty dnešních hovorů u Klábosnice byly exmuslimka Marta Albahry a docent Martin Konvička, místopředseda spolku Sedmá republika. Zůstaňte s námi, nabízíme vám další programy, které budou následovat po vysílání tomto, takže neodcházejte od svých přijímačů, budeme tu stále s vámi. Hezký večer a těším se s vámi opět naslyšenou.